Dobrý den, moje jméno je Johnny a vítám vás z Light anglické školy. Mám pro vás dneska další tip, jak si dostat tu angličtinu víc pod kůži. Ten tip je, dívejte se na nápisy, na názvy kolem sebe. Když jdeme třeba do města, kolem na těch obchodech, na těch produktech, na těch tričkách, jsou strašně zajímavé věty, strašně zajímavé slovíčka. A až občas se divím, když třeba jdu učit studenty nějaký slovíčka, například úplně začátečníky, třeba slovíčko hello. A někteří lidi jakoby to slovíčko neznají. Přitom je to na starších moc tričkách, na starších moc nápisech. Jo? Nebo třeba office. Jo? Lidi, office třeba to vím, ale neví přesně, co to znamená. Zkuste prostě ty věci, co potkáte každý den, tak se podívat, co to vlastně znamená v té angličtině a tím věřím, že se naučíte hodně velkou slovní zásobu. Například ještě jeden tip, třeba v koupelně, na těch šamponech, mýdlech a tak, tam je strašně moc nápisů, které se dají použít například při popisu počasí. Doufám, že vám tohleto pomohlo, že byste si tu angličtinu víc dostali pod kůži, každý se to může naučit. Mějte se krásně. Ahoj! Začněte také mluvit anglicky. Třeba ve třídě New York, na takovýchto židlích, třeba s takovými spolužáky. Vedení školy vám přeje mnoho úspěchu. Přijďte na ukázkovou hodinu www.lite.cz